Tak já děkuji za přivítání, tak vás vítám. Tak jak už můžete vidět na úvodním slajdu, tak já se jmenuji Jan Kaláb, Martin to už říkal. Jsem studentem tady na Fakultě informatiky a připravil jsem si pro vás přednášku o úplném úvodu do Blenderu 2.5 for dummies, nechci vás urážet, tak to tak prosím neberte. Jinak veškerý materiály, které jsou k té přednášce k dispozici, tak jsou tady na téhle adrese. A pokud náhodou třeba najdu nějakou chybu nebo něco takového, tak i po skončení přednášky tam samozřejmě budou. Mám počkat, než si to opíšete? Jo. Jo. Ještě, jestli budete mít během přednášky nějaké otázky, tak se klidně ptejte hned. Pro mě jako není úplně důležitý to projít všechno, co jsem si připravil, ale spíš, abyste vy byli schopni jako pochopit, co se dělá a proč. Jako klidně se můžeme u něčeho zdržet během toho, co budu přednášet, nemám s tím problém. Stejně tak si mi pak můžete odchytnout po skončení přednášky a zeptat se. Tak, v prvé řadě, co je to Blender? Když jsem teda zeptal, kdo tady je jako úplný začátečník s Blenderem, kdo už někdy něco dělal, všichni jako tušíte zhruba o co jde. A já to stejně odvykládám. Tak Blender je vlastně nástroj pro práci s 3D grafikou a umožňuje vám úplně všechno od základních modelů přes otexturování těch modelů, jejich animaci, renderování, postprodukci, takže vy si můžete vyrenderovat jakoby jednotlivé vrstvy té scény a pak je různě doostřit a udělat barevné korekce a podobně. Tu výslednou animaci si pak můžete přímo v Blenderu se stříhat a tam prolínačky a podobné věci, dodělat zvukové efekty a následně celý to video zenkódovat do prakticky libovolného formátu, který zvládá knihovna FFmpeg a kamkoliv je exportovat. Blender je ke stažení zdarma pod GNU licencí, tady na této adrese. Co Blender není? Blender není CAD. Často se mě stává, že se mě lidi na těch přednáškách ptají, jako jestli Blender umí CADovský věci. No, on je částečně umí, ale prostě není na to stavěný. Primárně je to nástroj pro grafiky spíš než pro konstruktéry. Tak, první věc, kterou si v Blenderu ukážeme, jsou úplný základy, jak se pracuje s tím uživatelským rozhraním, s objekty a podobně. Já se tady přepnu do Blenderu. Zvětšíme, tam nic nezavazní. Tak, když ten Blender spustíte, tak uvidíte něco velice podobného tomu, co je zde. Největší část toho okna vám zabere nějaký 3D pohled, ve kterém uvidíte bednu nebo kostku, chcete-li, a nějakou kameru. Ups. Kromě té kamery v té standardní scéně je taky zdroj světla. Blender umožňuje to, že si nastavíte tu úvodní scénu, jak chcete, a můžete si ji uložit jako standardní nastavení. Myslím, že se k tomu pak i dál dostanu během té přednášky, ale to jsem právě udělal tady, takže tady už je moje jako mírně upravené úvodní prostředí, který už je i ke stažení na tom, na té adrese, kterou jsem vám dával. Já jsem tady oddělal to světlo, protože používám trošku jiný systém na svícení, k tomu se pak časem dostanu. Nahoře je nějaký typický menu pro soubor, přidat, vyrenderovat a podobně. A vpravo jsou dvě okna, jedno takzvaný outliner, což je toto, kde vidíte nějakou stromovou hierarchii té scény. Jak vidíte, že je v ní nějaká kamera, nějaká kostka a nějaký empty neboli prázdný objekt, který je takový trošku trik, protože ta kamera ten prázdný objekt sleduje, takže ať tu kameru posunete kamkoliv, nebo ten prázdný objekt, tak on se nerenderuje, ale ta kamera se na ně stále dívá, ono to pak usnadňuje hýbání s tou kamerou, nebo aspoň mě to usnadňuje. Tak druhé okno, které tady je, jsou nejrůznější panely. Ty si pak postupně taky projdeme. A já jsem si tady dolů přidal okýnko, kde vidím pohled přímo z té kamery, takže vidím, co se mě pak vykreslí. V tom standardním nastavení je ještě dole časová osa, ale protože žádnou animaci tady dělat nebudeme, tak jsem ji skryl a místo ní je tady právě ten pohled z té kamery. Tak, Blender se z velké části ovládá klávesovýma zkratkama.
Zatímco jste možná někteří zvyklí, já nevím, z 3D studií a podobně si všechno naklikáte přes nějaká menu, tak v Blenderu tomu jako z velké části tak není. Tady se skoro všechno dělá právě pomocí různých klávesových zkratek, takže úplný základ je mít levou ruku na klávesnici a pravou na myši, případně naopak. Nevím teda, jak je ta klávesnice optimalizovaná pro leváky, protože sám jsem pravák, ale snad to nějak půjde. Tak, pak jak můžete vidět, tak to uživatelské rozhraní toho Blenderu je takzvané dlaždicové. Nejsou tady, nebo v novým Blenderu už být můžou, ale spousta lidí na to stejně není zvyklá používat pro ten starý přístup. Nejsou tady plovoucí okýnka, ale ty jednotlivý okna jsou rozdělený na jako vždycky dlaždice, na poloviny nebo třetiny a můžete si je skládat a dělit, jak chcete, a každému tomu oknu nastavit jiný režim. Pro to dělení jsou tady v rohu takový widgety, na který můžete chytnout myší a roztáhnout a v ten moment se vám to okno rozpůlí. Pak si můžete změnit jeho vlastnost nebo to, co v něm vidíte, na co chcete, třeba animaci nějakých křivek, co já vím. Můžete s tím pracovat a až to doděláte, tak když chytnete ten okraj a přetáhnete ho dolů do toho okna, tak se vám tady nakreslí šipka a ty okna se spojí. Je to stejný, kdybych já chtěl, já nevím, nechtěl bych tady ten pohled té kamery, který nebudu ani potřebovat, a chtěl bych místo toho mít víc prostoru na, ty samotné panely a nastavení toho renderu, tak můžete takhle spojit. Stejně tak v Blenderu se příliš nesetkáte s nějakými modálními dialogy, které by vás brzdily v té práci. Vy prostě mu zadáte úkol, co má udělat, třeba přidat nějaký objekt, a on ho přidá a dál se na nic neptá. Tak si možná trošku protiřečím, protože někteří, co to znáte, tak víte, že potom, co to uděláte, tak si můžete nastavit parametry té operace, kterou se právě provedli. To pak uvidíte v průběhu přednášky taky. Ale chci tím říct to, že vy nepustíte, řekněme, přidej kouli a nevyskočí na vás okýnko, který by se ptalo, kolik tam těch vertexů chcete mít, jak tu kouli chcete udělat, ale přidá se nějaká standardní koule a až teprve dál posléze si nastavíte, jak to chcete udělat. Tak, základní práce s tím uživatelským prostředím. Tak trošku nezvyk je, že levý tlačítko myši tady nevybírá objekty, ale posouvá 3D kurzor, což je, řekněme, bod v tom prostoru, toto, na který se přidávají objekty a který se pak může chovat jako střed nebo nějaký prostě pivot pro operace, třeba rotaci můžete provádět ne kolem středu objektu, ale kolem toho 3D kurzoru. Objekty se vybírají levým, teda pravým tlačítkem, tak ten empty, který je takhle skovaný, protože je v té kostce. A někomu se to může dát zvláštní, v nastavení se to dá přenastavit, tady někde ve file user preferences, interface, já přesně teďka nevím, kde to je, ale někde se tady dají ty tlačítka myši prohodit. Tak pravý tlačítko vybírá a taky ruší akci. Když pustíte nějakou operaci, tak levým ji potvrdíte a pravým ji zrušíte. To pak se k tomu dostaneme v průběhu nějaký ty ukázkový scény taky. Tak, kroužení kolečka funguje jako zoom, stejně tak posun v těch jednotlivých oknech. A když ho zmáčknete a podržíte, tak si můžete s tou scénou otáčet. Se shiftem se ten výhled posouvá a s kontrolem to funguje jako zoom taky. Myslím, že ne, už to nefunguje. Ve starým Blenderu se daly zoomovat i ty jednotlivé panely, že se měla velikost toho textu, přes to pomáhalo, tady už to mají nějak předefinovaný. Tak se dostáváme k té klávesnici, kdy na numerické části, teda vpravo, jsou klávesy 1, 3 a 7, které mění pohledy. Toto je pohled ze předu, jednička, trojka je pohled z boku a sedmička je ze zhora. Když se na to podíváte, na tu klávesnici, a představíte si nějakou rozbalenou kostku, tak to tomu v podstatě odpovídá. Já se na to kouknu ze předu. Klávesami 4 a 6 se pak dá tím pohledem dál otáčet a 8 a 2 taky. Můžete si všimnout, že to, když jsem to zmášknul, tak se mě to přepnulo do, nebo prostě vypnula se perspektiva, takže ta konstrukční rovina, jo, je to na tom plátně vidět, má ty čáry rovnoběžný, zatímco když klávesou 5, si tu perspektivu zapnu, tak se ty čáry zbíhají.
To se dělá automaticky, já to myslím, že standardně je to vypnutý, když zmášnete normálně jedničku, tak tam ta perspektiva zůstane tak, jak byla já, protože většinou, když chcete modelovat, tak chcete na to vidět fakt zepředu, tak to modelujete podle nějakého blueprintu nebo technického výkresu, tak vám tam ta perspektiva pak překáží, takže proto to mám nastavené, aby se automaticky vypínala. Vlastně, když zase chytnu myší, tak se hnedka zapne a už je v tom prostě vidět ta prostorovost. Tak, to byly čísla numerické klávesnici, pak jsou čísla nahoře nad písmenkama, které přepínají vrstvy. Když jsem řekl, že tím kolečkem myši se dá hejbat s tím pohledem, tak i s těmi panely, pokud vám zalezou za kraj, jako třeba tady, tak můžete chytnout a posunout, tak potřebujete. No a vrstvy jsou tady tyhle s tím malý tlačítka, klávesami 1, 2, 3, 4 a tak dál se mezi něma přepíná. Je jich tady 20, jak se dostat na ty spodní, nevím, myslím, že přes Alt nebo něco takového, ale v zásadě jsem nikdy nepotřeboval víc než 3, možná 5, když už jako fakt přeženu. Tak, jednotlivý písmenka na té klávesnici pak dělají funkce tomu blenderu, jako třeba posun, nebo rotaci, nebo zvětšení, nebo nějaký zvláštní operace, jako řezy a podobně. A Ctrl Q je pro ukončení toho blenderu, až vás to přestane bavit nebo vás naštve, tak takhle můžete ukončit. Stejně tak se dá ukončit tím křížkem v rohu, co tam bývá vidět. Já ho tady mám přepnutý na celou obrazovku, což dělá tady tohle tlačítko, ale mě tady nepřekážely ty nabídky Windows, tak jsem se to zvětšil. Trošku pozor, když to vypnete tím křížkem, tak on se ten blender na nic nezeptá. Já nevím, jestli je to chyba, nebo jestli je to tak míněný, ale podle mě by se ptát měl, protože pak vám prostě zahodí práci a jste na hraní. Tak na to pozor. No a šipky se pak posouvají v časové ose, kterou tady teda nevidíme, ale tady v rožku je číslo 1, což znamená, jsme na prvním snímku, šipkami doprava a doleva se dá posouvat dopředu dozadu, dá se jít i do záporných hodnot a šipkama nahoru a dolů se pak skáče po desítkách nebo nějakých větších krocích. Tak, práce s objekty. Já si tady smažu tu kostku, aby jsme ji tady neměli a museli ji přidat znovu. Tak a když ji chci přidat, tak v blenderu všechno začíná u klávesy mezerník, kdy na vás vyskočí nějaká nabídka s akcemi, který on si domyslí, že chcete dělat. Pozor, když uhnete myší moc daleko, tak on zmizí. On taky jako často urychluje práci, když zmažete mezerník a nechcete, tak jak to zrušit, no, uhnu pohledem jinak. A navíc je tu políčko, kde můžete vyhledávat akci, kterou chcete udělat. Tak já chci přidat, řekněme, kostku. Tak ten jsem cube. Jo. Napíšu pár písmen a vidím akci. Enterem potvrdím a přidala se mi kostka. Jak už jsem předtím řekl, ten 3D kurzor funguje jako místo, kam se přidá. Takže nějaká tady tak jako mírně bokem. Tak. Tím máte přidanou tu kostku jako objekt. A vy byste většinou jako chtěli ale editovat geometrii té kostky, jakože prostě z kostek jako sice můžete poskládat nějaký obličej nebo letadlo, ale není to úplně ono. A pro editaci té geometrie slouží tabulátor, což je prostě nejlepší přítel blenderisty, protože většinou furt něco modelujete. A když zmášnete tabulátor, tak se vám to přenuje do editačního režimu. Kdybych jsem těch objektů měl víc, což můžu klidně udělat, a přijde si druhou kostku, tak edituju jen ten jeden objekt a ten druhý prostě nemůžu ani vybrat. Tak se to eventuálně nelekněte, tabulátorem z toho zase vyskočíte, zase můžete mezi těma objektama přepínat. Tak, máme jsou delete, a ten objekt smažu. A ještě mně se asi nelíbí, že ta kostka je tak jako mimo. Já bych chtěl editovat tu kostku a nechtěl bych, aby mě tam překážely další věci, tak tomu slouží tečka na numerický klávesnici, která se pokusí ten objekt vystředit, nebo ona se pokusí vystředit věci, které máte vybraný. A když tomu vyberu tu kameru, zmáknu tečku, tak vidím všechno. Když beru jenom kameru, jenom kostku. Ještě nevím, jestli se tady k tomu dostanu dál. Jo. Ale my se teďka vrátíme zpět k tomu editaci těch objektů jako takových. Kdybyste chtěli měnit nějaký jejich parametry, tak přes klávesu N tam tady vyskočí transformační okno, kde vidíte nějakou pozici té kostky, její rotaci, velikost, celkový rozměry a podobné věci, kde můžete parametricky upravovat. Když se tu kostku posunou v ose X, tak si tady můžete naklikat, tam se můžete vepsat něco jiného.
minus 3. A půl vlastně někam o kousíček asi posunula. Tak dále tu ještě panel nástrojů přes T, kde můžete poušet právě různé ty transformace a podobné věci. Často ty věci, které najdete tady v tom panelu nástrojů, tak se dá dělat i přes ty klávesové zkratky, je to pak rychlejší, než to tady někde lovit. A tady dole v tom panelu taky najdete právě tu poslední operaci, kterou jsem udělal, což bylo mazání kostky. A kdyby ta operace měla nějaký parametry, tak by tady na to byly políčka. Takže jestli tady třeba to smažu a budu chtít přidat kouli, což je sphere, tak mi to přidá nějakou standardní kouli, ale jak se by byla detailní, tak si tady můžu naklikat, aby byla detailní, aby byla větší. Jo, stejně tak můžete ty posouvný políčka chytnout a prostě s nima táhnout myší, ono se to nastaví, jak kdyby se mě přidala někam krapet jinam, než byla. Takže tolik vlastně k těm modálním dialogům. Nechci kouli, chci rychlý zase. Tak. Mind to view je, že se mě vlastně zarovná s tím pohledem, že pak můžete pohrát. Tak, když s tím chci hýbat, tak buď to asi zase skovalně nepřekáželi přes N a T. A když si chci s tím objektem hýbat, tak buď můžu použít ty manipulátory, které tady jsou, a hýbat s ní po těch jednotlivých osách, nebo se můžu na tu scénu podívat tak, jak chci, a klavesou G jako grab, ten objekt prostě chytnu a můžu s ním posouvat, kam chci. R jako rotate, s ním pak můžu zase otáčet. Tak jsem zmáčknul pravý tlačítko myši, čím jsem tu operaci, jak jsem říkal, zrušil. Kdybych zmáčknul levý, tak se potvrdí. A přes S můžu taky měnit velikost toho objektu. Já se vlastně nějak zmenším. Nějak se přiblížím přes tečku. Tak, nebo můžete použít ty manipulátory, jak je libo. Tak, tabem vstoupíme do toho editačního režimu. Tak. A tady jsou v podstatě tři režimy toho, co můžete vybírat. Buď to můžete vybírat jednotlivé vertexy, což je tak. Vertexy jsou ty hrany, přes shift jich můžete vybírat víc. A nebo je zase označovat. Dál pak můžete vybírat edge, neboli hranu, což se nastavuje tady přes tyto tlačítka dole. Teď vybírám ty vertexy, teďka celé hrany, tak já chci vybrat třeba tuto hranu a tuto. A nebo můžu vybírat celé facey, neboli ty jednotlivý polygony. A opět tady fungují ty klávesové zkratky jako předtím, takže přes G si s ním můžu pohnout, přes S koho můžu zvětšit, R koho můžu nějak otočit. Tak. Teď tady vidíme ten objekt vytvořený z plných ploch, ale občas, když máte nějaký složitější model, nebo by vám, myslím, měli něco jako hodně složitýho a to vykreslování těch ploch by zdržovalo ten Blender. Pardon, tak přes klávesu Z se přepínáte do drátěného modelu. Pak taky můžete vybírat i ty objekty nebo vertexy, facey, cokoliv, co je jakoby za tím objektem, normálně není vidět. Tak já můžu vybrat tu zadní hranu, ale když bych chtěl vybrat tu druhou zadní, jako tady tak z boku, tak prostě nemůžu, protože ona je skovaná. Dá se to trošku obejít tím, že se tady přes toto tlačítko vypne to ořezávání těch neviditelných objektů a pak to funguje. Ale většinou, když vidíte ten pohled s těma plnýma hranama, tak to děláte proto, abyste měli nějakou představu o tom, jak ta scéna vlastně vypadá a co bude a nebude vidět. Takže proto já tohle mám většinou vypnutý a když chci vybírat ty zadní hrany, tak se přepnu do toho drátěního režimu. Tak, já bych se teďka mohl už vlastně trošku začít dělat i na nějaký vzorový scéně, kterou jsem do vás připravil a která bude výsledku vypadat nějak takto. Bohužel ten projektor je takový hodně tmavý, ale v zásadě je to nějaká židlička na podlaze a ta podlaha funguje jako nějaký zrcadlo. Takže já bych si chtěl nejdřív přidat tu podlahu. Tak, jinak mám teďka problém ten, že ten kurzor je trošku někde mimo. Já si přes Shift S, další prostě z řady klávesových zkratek, který si naučíte až tím, že projdete všechny tutoriály a vám tak jako
Já nebudu všechny vyjmenovávat, protože jsme tady byli hodně dlouho. A já chci přesunout kurzor na střed. A teď chci vložit plochu, což je plane. Tak přes Z-ko si zase podívám na nějakou vyplněný pohled a vystředím si ten objekt. To je docela malý na to, aby to byla nějaká podlaha, tak jestli to přes... Mohl bych to přes to S-ko zvětšit už i teďka, ale pak bych měl trošku problém s tím, že kdyby se mapovaly ty textury, tak oni by úplně neodpovídali. Jo? Když si tady zobrazím ten numerický pohled, tak tady vidím rozměry a taky scale. Tady to není tak vidět, jak jsem si myslel. A když tak zmášnu Ačko jako apply a dám scale, tak vidíte, že ten scale je vlastně jednak jedné, že ten objekt je opravdu tak veliký, jak ho tady vidím, ale ty rozměry jsou 10 na 10 metrů. Jinak jedna ta, ten čtverec odpovídá jednomu metru. Dřív se používaly takzvaný Blender units, který byly nějaký jako bezrozměrný, ale v novém Blenderu už se právě dá v té scéně nastavit, že chci pracovat v metrických jednotkách a pak se přepočítává na metry. Tak, tím jsem si teda přidal nějakou tu podlahu, ale asi trošku blbý, že ta kamera je v té podlaze. Já si tady opět vytáhnu ten 3D pohled, abych teda viděl, na co koukám. To jsem u té numerické klávesnice zapomněl zmínit, že klávesou 0 se pohnete pohledem na tu kameru. Já se tady podívám z té kamery a tady v tom pohledu vedle si ji chytnu ten manipulátor a koukám se do toho okýnka vpravo, kam se vlastně posunula. Já mě zvyšlo, že se opravdu pořád kouká na ten střed, který jsem si zvolil, jako tady ten prázdný objekt, a když pohnu s ním, tak ta kamera ho neustále sleduje. To jsem nějaký napadlo, že bych ještě mohl zmínit, když budete opravdu modelovat nějaký model a nechcete mít ty okýnka kolem, tak přejdete kurzorem myši do toho okna, kde stá klávesou Ctrl a šipka nahoru, si to okno jako maximalizujete a ty ostatní polička zmizí. To stejný, ještě byste třeba nechtěli, aby vám tam zavazili další ty objekty, které v té scéně máte, jako já vím, máte letadlo a hangár, chcete editovat to letadlo a ne ten hangár, tak si vyberete to letadlo a klávesou lomítko, se vybere jen ten jeden objekt, který máte, a ostatní zmizí a opět stiskem lomítka se zase vrátíte zpátky. Tak já jsem si tady trošku špatně u té testovací scény nastavil clipping té kamery, takže mi tady uřezává ten konec, takže já se tady na to jsem trošku zapomněl. Já se musím vybrat do té kamery N 10 metrů, tak dáme 20, to by mohlo stačit tak. Tady je to i naznačené v tom pohledu. Tak si chci přidat tu kostku, ze který začnu dělat to samotné sedátko. Přidám cube, podívám se na ně z boku a protože je taková jako zaražená v té zemi, tak si taky posunu trošku nahoru. Skrám ze strany a posunu si ji takhle přes ten manipulátor, takže bych držel Ctrl, což udělám, tak mě to skáče po celých těch objektech a přes Shift je to naopak jako velmi jemná změna. Tak já si ji posunu tady a začnu tím, že se přemnu do toho editačního režimu. Lomítkem si zobrazím jenom tu kostku. Tady vidím celou tu scénu, což je přesně ten důvod, proč tady to okýnko mám, abych ji viděl, i když tady dělám s tím, co potřebuji. Tak schovám si ty věci, které mě nezajímají. A ta kostka jako nevypadá moc jako židlička, ona bývá většinou to sedátko takový tenčí, takže si ji stenčím přes ten manipulátor. Já bych mohl použít klávesu G a to je jako šikovná pomůcka, že když zmáčknu a podržím prostřední tlačítko myši a najedu s ním po té ose, se kterou chci hýbat, v mém případě je to svislá, tak on se na ní přilepí. Kdybych si ní chtěl hýbat do strany, tak opět naznačím ten pohyb do strany a zamkne se na tu jednu osu. Tak. Teď se dostaneme k nějakým těm editačním nástrojům, tak v první řadě bych asi chtěl, aby ta kostka měla nějak jako víc té geometrie, protože tady vidím jednu plochu a z té prostě ty nožičky nebo podobné věci neudělám, takže se to budu muset rozřezat. A k tomu slouží tlačítko Ctrl R a tak naznačím tu hranu, podle které chci řezat a přes kroucením kolečka myši se naznačím počet těch řezů. Tak si takhle dva, tak si myslím, že i kdybych se přepnul sem, ne, tak jsem myslel, že by
mohlo být nastavení toho počtu řezů, ale není, takže s tím se neděláme. Kdybych si to náhodou dal špatně, tak přes Ctrl Z se můžu prostě vrátit zpět tam, kde jsem byl. Takže já si tady naznačím tu síť a teďka už tady ze spodu můžu přes Shift vybrat ty vertexy, které chci a udělat z nich nožičky. A takhle to nepůjde, protože mi to posune i s těma hranama, který tam tedy s nimi sousedí, takže já je potřebuji opravdu jakoby vytáhnout. Tak tomu slouží nástroj Extrude, který se aktivuje klávesou E a teď už si můžu z toho ty nožičky vytáhnout. Jo, tím mě tady vlastně zevnitř zmizel ten face, on tady už není, já se pokusím vybrat ty hrany, které by tomu odpovídaly. Tak, jo, a vidíte, že tady už není, ale přesunul se tady dolů, kdyby na spodek těch už, to je právě ono, to je právě to, proč ten drátěný režim je občas na naštvání, protože pak můžete vybírat i ty facey, které jsou zatím tak. No, já myslím, že jsem to ale posunul jakoby až moc hluboko, že to zalezlo pod zem, nebo ne? Ne, dobře jsem to trefil. Tak, tím máme teda nožičky a ještě bychom mohli... Jo, ještě já můžu taky ukázat výběr smyček, což je taková šikovný nástroj, který u té židličky nevím, k čemu by mě úplně byl, ale často se hodí. A kdybych chtěl třeba vybrat jen ty hrany, které vedou podél té židličky, tak můžu přes Alt a levý tlačítko myši kliknout jakoby na tu hranu, kterou chci, a on mě vybere tu jednotlivou smyčku těch vertexů, nebo hran, nebo celých faceů. On se občas úsekne tam, kde by jako člověk nechtěl, třeba kdybych čekal, že to vybere celý dokola, ale Blender říká, že ne, no tak s tím nic moc nenadělám. Tak, teď bych si ještě mohl taky udělat nějaký opěradlo na té židličce. Když se zase vyberu ty tři hrany, když se kdyby to opěrátko, opět přes extruci a vytáhnu nahoru. Tak, tím máme židličku hotovou. Některý škarohlídi by třeba mohli říkat, že některý ty vertexy jsou tady navíc, třeba tady tyhle by tu vůbec být nemuseli. Mohli by se smazat a ty facey tam udělat jinak, ale to by nás zbytečně zdržovalo, takže já to nechám tak, jak to je. Tak přes lomítko se zase vrátím do toho normálního pohledu, kde vidím všechny ty objekty a mám nějakou židličku na podlaze. Tak, já trošku přeskočím dopředu, protože už teď byste určitě někteří mohli chtít si tu scénu vyrenderovat, abyste jako měli obrázek a mohli se pochlubit kamarádům, co jste v tom Blenderu udělali. Tak ten render se pouští buď tady přes renderovací panel, kde je image nebo animation, nebo dělat image, a nebo přes klávesu F12. Jestli chvilku počkáte a výsledku máte tu scénu, kterou jste chtěli. No já už tady vidím, že to mám nastavení docela blbě, protože se mě to uřízlo ze zhora. Takže escape. Chytnu si ten empty objekt, který tu někde je, ale můžete trefit. Posunu trošku výš, jako na úroveň toho sedátka. A tady už vidím, že ta židlička je opravdu tam, kde ji chci mít. Ještě bych si mohl tu kameru posunout trošku víc do strany a dál. Tak opět pustíme render. Tada, máme naši první scénu. Tak tady ta numerická klávesnice funguje jako nastavení zoomu, takže jednička jedna k jedné. A zase myší si tady, nebo kolečkem si tady můžu s tím posouvat, zoomovat, jak potřebuji. Většinou ty klávesové zkratky, když fungují v nějakým okně, tak fungují i v jiným. A taky si můžete všimnout, že i když tady není žádný zdroj světla, který by se mimochodem přidal. Jo, to jsem můžu zmínit, kdyby se teďka chtěli vrátit zpátky k tomu oknu přes F11. A kdyby si tu vyrenderovanou scénu chtěli uložit do obrázku, tak přes F3. Jo, ale F3, ale z toho vyrenderovaného obrázku, a tady si ji můžete už pojmenovat a uložit, jak potřebujete. Tak. A já jsem se chtěl dostat k těm světlům, které tady nejsou. Kdybych chtěl přijet, tak přes Edit the Lamp. Tady je několik druhů světla, jako bodové, slunce, kužel, nějaký hemisféra, nějaká plocha třeba pro světlo z oken,
A mohl bych tam to světlo přidat, ono to pak vypadá většinou nějak. Jo, on bude furt stejně veliký. Toto je zdroj světla. Když to vyrenderuju, tak byste měli vidět, že je to trošku víc osvícený zepředu. Ale já tady mám zapnutý nastavení scény, což je tady. Že chci jednak mít zdroj světla z prostředí, takže veškerý to okolí kolem se chová jako světlo. A druhá, jak si můžete všimnout, že už v té vyrenderované scéně je to pod tou židličkou takový jakoby tmavší, že to není všude stejné. A to tady dělá právě Ambient Occlusion, když to vypnu, tak nevím, jestli to vůbec něco uvidíme. Tak je to takový plochý, když ho se zapnu, tak ten stín pod tou židí prostě je. Kdybyste chtěli mít zdroj světla, aby vrhal stín, jak se pak nastavuje u toho zdroje světla, ale to opět není jako úplně cílem té přednášky. No, když jsme si to vyrenderovali, tak ale vidíme nějaký šedý kostky. A my jsme chtěli, aby ta židlička byla ze dřeva a ta podlaha by byl nějaký mramor s nějakým vzorkem nebo něco takového. K tomu, aby jsme mohli nastavit materiál nebo řekněme barvy těch objektů, tak tady je materiálový panel, kde přes New si můžu přidat nový materiál, nějak si ho pojmenovat třeba. Tak. Tady vidím pak dál nějaký náhled toho materiálu. Můžu vidět buď to na nějaký rovný ploše, kouly, krychly, nebo opišce Suzen, když jsem zapomněl zmínit, což je maskot Blenderu. A když tady napíšu Monkey, tak tady mám přidat opičku. A to je ona. Je to takový jako docela pěkný model na ukazování různých věcí a testování, třeba se dají docela pěkně vyzkoušet ty výběry těch smyček. Tak, ale jsme trošku odbočili, takže ji smažu a vrátím se zpátky k těm materiálům. No, když ta žilička je hranatá, tak já si ten náhled zobrazím na kostce. A taky je docela logický, že každému tomu objektu připadá jeden nebo i víc, nebo žádný materiálů. Takže já když teďka vyberu tu podlahu, tak najednou tady žádný materiál není. Já si to udělám znovu. Podlaha. Stejně tak si můžete zmínit pojmenovávat ty objekty v tom numerickém režimu. Takže tady to bude židle. Jo, on se pojmenuje i v tom outlineru a je to pak občas takový přehlednější. To bude taky podlaha. Si přes N schovám a vrátím se k těm materiálům. Tak, tady si můžete nastavovat jednotlivý shadery. Prvé řadě difúzní, což je to, jak ten materiál vlastně bude reagovat na to, když na něho přiletí nějaký světlo. A druhá spekulární, což jsou odlesky. Ono to je pěkně vidět na té kouli, kde když si zvýším intenzitu těch spekulárů, tak ten bílej flek by se měl zvětšovat a zmenšovat podle toho, jak chcete. Tak, tady se na svůj materiál tý židle, tak řekněme, že tohle to bude vypadat jako dřevo. No teda ve výsledku já na to nanesu obrázkovou texturu a ona pak přebije tu barvu, která tady je nastavená. Ale pro účely nějaký ukázky si to takhle obarvím. Už teď, když bych to vyrenderoval, tak ta křesílko bude prostě takové nažloutlé. Tak si můžete nastavit barvu těch spekulárních odlesků, ta bílá většinou dává smysl, taky si můžete měnit ty samotné shadery, normálně tady Lambert, můžete si nastavit nějaký tune shader, třeba když jste dělali nějaký kreslený film, každý se hodí na něco jiného, já zůstám jako u toho Lamberta, který je takový jako vhodný na, řekněme, běžný materiály. Tak, a když chci udělat trošku jako matnější, tak si tady změním ty parametry. Mám takový pěkný měkký přechod. Tady je pak shading, kde se nastaví to, že chci, aby mě to třeba svítilo ve tmě, což nechci. Různý další parametry jako shadeless, kdy se pak vypnou ty spekuláry a celý je to prostě jednolitá barevná plocha, což se může občas hodit, ale teď to nepotřebujeme. V podstatě většinu těch věcí můžete nechat tak, jak jsou.
a nelípat do nich, pokud jako nevíte, co s tím chcete udělat. To je třeba reakce na vrhání stínů. No ale i ta žlutá kostka prostě furt vypadá jak písek spíš než jako dřevo. Já bych teda na to chtěl naníst nějakou jako texturu. Což je vlastně obrázek, kterým se obalí ten objekt a pak jako víc prostě připomíná ten materiál. Tak, tak si přes New přidám novou texturu a jako typ si můžu vybrat. Je tady spousta textur takzvaných procedurálních, které se počítají pomocí nějakých šílených matematických vzorců. Dají se pak po různě míchat, ale nás zajímá image, protože už to máme uložený. A tady jako image si open a tady ten wood red. Ty textury pochází z Blender Texture CD, což jsem ani neřekl, že dřív ten Blender byl jako shareware-ový objekt nebo projekt v jednom studiu v Nizozemí, ale to studio zkrachovalo, ale ten hlavní vývojář si jako řekl, že mu to dalo docela dost práce, že nechce, aby ten jeho produkt jako tak nějak prostě zapadnul. Tak se rozhodl vyhlásit sbírku a poté, co zehnal, já nevím, jestli byl 1000 nebo 10 000 euro, tak se rozhodl, že ten Blender vydá jako open source. Což se mu povedlo, takže ten Blender teďka open source je a je volně dostupný. A stejně tak, teda oni v tom studiu měli nějaký svoje předpřipravené textury, které si někde nafotili, nebo já nevím. A potom se to zkrachovali, taky vlastně zveřejnili a ty textury jsou tak jako public domain, takže si s nimi můžete dělat úplně, co chcete. A najdete je i na té adrese, kterou jsem zmínil na začátku. Tak. Čím jsme to teda nanesli? To dřevo, vlastně tak divně opakuje, ale to nás tak nebude úplně trápit. Nás zajímá to, aby ta textura ovlivňovala barevnost. Ona se tak může ovlivňovat, řekněme, nějaký nerovnosti nebo průhlednost toho objektu nebo cokoliv, jako můžete mít černobílý textury, který vám, který jsou bílý třeba v místě, kde když máte nějaký barák a máte zeď a to, ta zeď má okna, tak ty okna se většinou lesknou jinak než prostě cihly. Takže si nakreslíte nějaký černobílý obrázek, kde ty okna budou, nebo místa, kde jsou ty okna, tak budou bílý, a kde jsou ty cihly, budou nějaký šedý nebo úplně černý. Nastavíte si, aby to ovlivňovalo tu spekularitu, no a ty okna se pak budou lesknout jinak. To nás tak ale moc nezajímá, my jsme rádi, že máme obrázek, který jim ovlivňuje barvu. A když se vrátím zpátky do toho materiálu, tak už vidím, že ta kostka není tak žlutá, jak jsem si tady nastavil, ale že je prostě ze dřeva. A když si to vyrenderuju, tak to má takovou dřevěnou texturu, ale je tady trošku chybka a to ta, že to dřevo je tady tak jako divně potáhlý po těch rovných plochách. To proto, že ono se teďka mapuje na ten objekt, jako kdyby byl plochej, takže na ty svislý plochy se jakoby znova aplikují ty pixely na té textuře, které byly nahoře. No protože je tak čidlička taková hranatá, vlastně jsme vycházeli z kostky, tak si namapujeme jako cube. A teď už vidíme, že ty letokruhy prostě odpovídají tomu, jak vypadá dřevo. Tak. Tak si nastavím materiál té podlahy. Tady bude nějaká dřevěná, ale to nás teď netrápí, protože to opět přebijeme tou texturou. New. Image. Tady jsme si skovali panel, což je nějaká open. A tady tyhle ty dřevěný parkety si tam dáme. Tak, tady naopak dává smysl ten mapping flat, protože je to prostě plocha. A teď, když to vyrenderuju, tak voilà, mám židličku na parketách. No ale parkety tak bývají často tak dobře vyleštěný, že se lesknou a já bych teda chtěl, aby se mi ty parkety chovaly jako zrcadlo. Aspoň trochu. Zase to nebudem přehánět, když nejdřív jo. Tak, že si zapneme mirror. Kdybych je chtěl mít průhledný, tak často transparenci samozřejmě. A nastavíme, jak moc chceme, aby mě zrcadlili, tak řekneme, že hodně. A když to vyrenderuju, tak to chvilku díl trvá, protože on musí přepočítávat ty
odrazy, no a vidíme prostě dokonalej odlesk té židličky, která je nad ním. Ale ty parkety často nebývají zas tak dobře vylešený, aby se chovaly jako dokonalý zrcadlo. Takže krom toho, že je zrcadlí míň, což stáhnu potom, tak ten odlesk bývá taky takovej, no prostě nedokonale rozostřený. K tomu je tady parametr gloss, který já když si stáhnu trošku níž, tak já si stáhnu i to zrcadlení. Tak tady bude vidět, jak se bude měnit. No, tak úplně dokonale to vidět není, ale tady je vidět, že je to prostě odraz těch kostek, které jsou na, tý, na těch stěnách, až jako perfektní. Mě když ten gloss stáhnu nějaký 0,9, to většinou stačí, ještě víc, tak se jako vzhledem vzdálenosti prostě rozostří ten odraz víc. Ono to bude nejlíp vidět, prostě, když to vyrenderuju. Tak, už to můžete krásně vidět, jaký to dělá měkký odlesky. Opět to nejspíš trvalo trošku díl, tady je samples, čili počet vzorků, kterýma se to bude počítat, když to snížím na 4, vyrenderuju to znova, jak to bude znatelně rychlejší, ale taky znatelně zubatější. To je vlastně vždycky kompromis o tom, jako kolik tomu chcete věnovat času a jak moc dobře chcete, aby to vypadalo. Já tady zůstanu těch 4, snížím si reflektivity na nějakých 0,3, to je možná i moc. Tak, vyrenderuju to a mám parkety, na kterých toho není moc vidět. Akurátně. Jo, no. No. Až už 18 minut, to mám vyzvěděla. Nevím, však už končím. Tak, ono se trošku zasvětluje. Proč se to děje? Protože já tady mám nastavenou barvu toho okolí, která se nerenderuje, ona není černá, ale je šedá. Tak když si tady stáhnu barvy té jakoby oblohy, já úplně nevím, proč je tady stejně pořád divně šedá, a ne černá. By to mohlo být tak, jak jsem chtěl, jo. Krásně tmavý parkety s odleskem tý židle. Což se dost podobá tomu, co jsem na začátku ukazoval, akorát z trošku jiného pohledu. Tak. To jsme stali k těm renderům, uložení a tak dál. A to je vlastně konec mé přednášky. Jestli máte nějaké otázky, tak se klidně teďka ptejte, nebo si mě pak někde odchyťte. Jinak záznamy z té konference budou, takže si pak po skončení někdy v horizontu pár měsíců budete moct stáhnout nebo pustit na YouTube, takže si tam tu přednášku budete moct projít znovu. Navíc já už jsem tuhle přednášku měl loni na konferenci Barcamp tady v Brně, kde mi přišlo asi 8 lidí, protože to bylo hlavně pro webaře, tak to bylo takový trošku blbý. Ale z toho záznamy, a když si zadáte do YouTube Blender Pytel, což je moje přezdívka Barcamp, tak to tam určitě najdete a můžete si ji tam pustit. Akorát, že je to dělanou pro starší verzi Blenderu, takže tam některé odlišnosti byly, které jsem musel trošku poladit. Vzhledem k tomu, že ta 2.5 už je teďka aktuální. Ano? Jo, no vím, o čem mluvíte, ale vysvětlit to moc nemůžu, protože jsem to vlastně přestal používat od doby, kdy ten Blender začal mít ray tracing. Jo, no dobře, sice je to pomalejší, ale přes ten ray tracing je s ním prostě méně drbání, protože člověk nemusí nastavovat a řekne, že ten objekt je zrcadlo a ten ray tracer se už o všechno postará. Ale určitě to nějak jde. Kor třeba do her, že jo, se to hodí. Jo, to vám možná vysvětlí Martin Němec, který právě se té optimalizaci měl snad částečně v 11. přednášce. Tak snad tam.
Jasně. To si můžeme ukázat. Já úplně nevím, proč mě u toho materiálu ta textura jako zní. No já to ukážu na něčem jako trošku jiným, teda přidám si tady k další texturu. Ne, takhle ne. Už. Tak. Tak, a tohle stane bude jako obrázek, ale dám si tam právě nějaký oblaka nebo něco, co by bylo nějaký přechod. A mapping flat, jasně. Nastavení parametrů těch oblak, jak se by ty přechody byly takový tvrdší. A to je právě přes influence, když bych chtěl, aby mě ty oblaka nastavili, dejme tomu, to zrcadlení. A teď se kouknu na ten náhled. Jo, já jsem nechal i tu barvu. Nenechal. Textura má barvu, tato textura má... Vyrenderuji, bude to tam taky. Nevím, ne, úplně prosím, je to barví do toho, do té fialové, i když by podle mě nemělo. No, to je fuk, já si tady dám ten druhý obrázek. Tam utvořím obdobnou barvu. Tak jak mám pocit, že mě Blender zbláznil pod rukama teda. Cože? Kde? Už to vypadá ale normálně, ale. Já si vypnu ten mirror, aby to bylo vidět, tak jsou tam ty parkety. Tak. Tuto... Kolor. Tak se teda omlouvám, jako fakt nevím, co tomu Blenderu přelekelo přes nos. A už. Já s tím posuvníkem vlastně můžu nastavit, jak moc chci, aby tam byla zastoupená ta daná textura. Dají se tam pak i dělat jako masky přes stencil, což někde tady by mělo být, ale já jsem jako s těma texturama jako moc nehrál. Ale jde to. Jo. No, oni se ty textury, kromě tady toho základní nastavení, dají dělat i přes nějaký jako note editor, kde si tam můžete naházet nějaký jako bedničky a různě prostě spojovat podle, já nevím, normály toho objektu a podobně, s kým se pak jako dělat docela komplexní věci, ale do toho jsem ještě moc neproniknul. Jestli to nejsou další otázky, tak já vám děkuji za pozornost. Stejně už mi vypršel čas. Pro ty, co přišli pozdě, tak adresa s těma slajdama je napsaná tady. Já bych poprosil Martina, aby se šel připravit na svou přednášku.